Každé nové náboženské hnutí má svého vůdce. V případě skupiny Zprávy z galaxie Ora Nataru Shary jde o Andreu Křešovou. Tato bývalá neúspěšná starostka hledala v životě mnohé způsoby, jak najít štěstí. Hledala v českém dezinfo prostředí, kde narazila na Pavla Zítka. Byla to právě Křešová, kdo mu sbíral falešné podpisy na prezidentskou kampaň. Hledala také na alternativních a konspiračních webech, kde se poprvé setkala s vírou v mimozemšťany. Tehdy založila skupinu Zprávy z galaxie. Obdivovala zvláště autorku Elenu Danan, která byla známá tím, že dělala rozhovory s mužem, který se vydává za mimozemšťana. Křešová chtěla být jako ona. Usilovně hledala a našla Milana Bergera, bývalého pasáka a pedofila. Ačkoliv její kamarád řekla, že byla Bergerem při léčení sexuálně zneužita, rozhodla se ho Křešová promovat ve videích a vytvořit mu kult osobnosti. Díky němu získávala finanční dary a cítila se jako někdo speciální. Berger jí navíc řekl, že Pavel Zítko, její milovaný dezinfokůvce, je její souzenou hvězdnou láskou a pokusil se dojednat tento netradiční svazek. Křešová i v současnosti podporuje Bergerovu sektu, jak bylo vidět na únorovém živém vysílání. Její dosah je však mnohem větší než jen sekta Noviagána Sepata. Dokonce i ve chvíli, kdy bude Berger zatčen, může Křešová kdykoliv vytvořit nového, charismatického vůdce a novou ufologickou sektu. Její skupina Zpráv z galaxie totiž představuje studnici největšího bizáru, který se již brzy odhalí veřejnosti.